Investování do jednotlivých akciových firem se pojí s očekáváním vysokých zisků. Jednotlivé akcie totiž můžou během velice krátké doby vzrůst, a to nejenom o desítky, ale i o stovky a tisíce procent. Zdá se tak jednoduché najít tu správnou akci, ve které naši tisícovku proměníme během pár týdnů na 100 000 korun. Podobné uvažování však nemá daleko od hraní loterie, kdy se zdá tak jednoduché uhádnout pár čísel abychom se prakticky ze dne na den stali milionáři. Spoustě lidí se může zdát, že toto přirovnání není férové. Nakonec, akcie nejsou loterie a není to o náhodě, ale o tom, že pečlivě vybereme tu správnou firmu. Šance na úspěch jsou tak pro schopného investora mnohem vyšší. Cashby. Chování jednotlivých akcí a akciových trhů je velice dobře zdokumentované a proskoumané, stejně jako úspěchy celé řady profesionálních investorů a fondů. Máme údaje o návratnostech desetitisíců různých akcí a fondů a hromadu výzkumů, které tyto data rozebírají. V dnešní epizodě si proto uděláme velké schrnutí mnoha různých výzkumů a studií ohledně chování jednotlivých akcí a ohledně toho, jak úspěšné jsou pokusy o vybírání vítězných akcí. Já jsem Richard, toto je Brambora a vy, vítejte v investiční bramboře. Video si rozdělíme na tři části. První se podíváme na chování individuálních akcí. Ve druhé se podíváme na úspěšnost investorů, kteří se snaží pečlivě vybírat vítězné akcie. A ve třetí si řekneme, jaká strategie je pro investování do akcí ta nejlepší. Ano, je to pasivní investování do ETF. Takže číslo jedna chování individuálních akcí. Přičemž jedny z nejlepších a nejznámějších výzkumů jsou tzv. Besembindrovy studie, podle jejich autora profesora Hendrika Besembindra. První vyšla v roce 2018 s provokativním názvem, porážejí akcie pokladniční poukázky v Journal of Financial Science a zabývala se chováním 25 300 akcí ze Spojených států od roku 1926. Titulek je provokativní, protože naznačuje, že akcie považované za vysoce výnosné aktivum na to mohou být hůře než pokladniční poukázky, což jsou krátkodobé dluhopisy americké vlády považované za bezrizikovou investici s nízkým výnosem. A z určitého pohledu to tak je. Ať jsou akcie jako celek výnosnější než pokladniční poukázky, tak jednotlivé akcie jsou na tom dost špatně, 48% akcí ze zmíněných 25 300 totiž mělo v jednotlivých měsících horší návratnost než pokladniční poukázky v tu samou dobu. Čili na skoro polovině akcí byste vydělali méně než na bezrizikové investici. A na polovině z té poloviny byste dokonce prodělali, protože měli zápornou návratnost. A když se Besem Binder podíval na návratnost za celou dobu existence akcie, tak zjistil, že bychom oproti pokladničním poukázkám prodělali v tu samou dobu na 57% z nich a nejčastější výsledek byl ztráta 100%. Další zajímavost je, že většina jednotlivých akcí má velice krátkou životnost. Mediánová doba, kterou se akcie obchodovala na burze, byla pouhých 7,5 let. Jak je tedy možné, že akcie jsou obecně tak výnosné, když na většině z nich proděláme? Je to proto, že velice malý počet jednotlivých akcí má naprosto úžasné zhodnocení. To jsou akciové firmy, které se z garáže stanou největšími firmami na planetě jako Amazon, Google, Microsoft a další. Jen několik málo výjimečných akcí táhne nahoru celý akciový trh a svými pohádkovými výnosy přebíjí špatné výsledky naprosté většiny ostatních akcí. Bessembinder spočítal, že jen 1000 akcí z 25 300, čili 4,3% akciových firem, stojí za tvorbou veškerého bohatství amerického akciového trhu nad rámec pokladničních poukázek. Bessembinder pak podobný výzkum provedl o rok později i pro globální akcie. Globálně je to s dostupností dat o něco horší, Přesto se mu podařilo analyzovat databázi 61 tisíc akcií ze 42 zemí za roky 1990 až 2018. Výsledek? Ve všech zemích byly akciové trhy výnosnější než americké pokladniční poukázky. Avšak většina jednotlivých akcí měla horší návratnost než pokladniční poukázky. Globálně stálo za tvorbou celého bohatství jen 811 firem ze 61 tisíc, Čili jen 1,3% všech akcí vytvořilo celé bohatství na rámec pokladničních poukázek. Další studie, která se zabývá chováním individuálních akcí, je od firmy JP Morgan a nese název Agonie a extáze, rizika a odměny koncentrovaných akciových pozic. Zde jsou ty nejzajímavější závěry. Od roku 1980 do roku 2020 se v indexu S&P 500 obměnilo přes 400 firem, Zůstalo v něm pouze necelých 100 firem, zbytek byl překonaný novými a výnosnějšími akciemi. Tento fakt svědčí o tom, že firmy se neudrží na vrcholu navždy a překonávají je mladší, flexibilnější a inovativnější firmy. Žádná jednotlivá firma není tedy vysoce výnosná neustále a úspěšné akcie se neustále obměňují. Studie se dále dívala na to, kolik jednotlivých akciových firem si projde katastrofálním propadem o 70% ze svého vrcholu ze kterého už se nevzpamatují. V letech 1980 až 2020 si takovým propadem prošlo 44% všech amerických akcí. Chytré hlavy z JP Morgan dále zjistili, že ve 42% případů bylo pro Američana lepší mít peníze v hotovosti než v jednotlivých akcích a z 66% individuálních akcí bychom dosáhli horší návratnosti, než kdybychom investovali do celého amerického akciového trhu, měřeného indexem Russell 3000. Co z Besem Bindrových studií a výzkumu JP Morgan vyplývá? Vítězných akcí bylo historicky velice málo a jsou to právě ony, které stály za velkým růstem akciových trhů. A ať všechny akcie dohromady vydělali slušný pozitivní výnos, tak na velké spoustě jednotlivých akcí bychom vydělali méně než na hotovosti a na celé řadě z nich bychom dokonce prodělali a měli ztrátu 100%. Životnost jednotlivých akcí je taky velice krátká a úspěšné akcie se neustále točí a nezůstávají úspěšné navždy. Představa, že stačí vybrat pár dobrých akcí, které budeme držet navždy a oni nám budou dlouhodobě vydělávat, tak silně pokulhává. Aktivní investor, který se snaží vybírat vítězné akcie, může v tuhle chvíli říct, že tyto výzkumy jsou naprosto k ničemu, protože on díky své práci a úsilí dokáže odhalit, které akcie budou úspěšné, případně se alespoň dokáže vyhnout těm nejhorším. Každý takový investor má svá vlastní kritéria pro výběr akcí a svou vlastní investiční strategii, přičemž u spousty z nich se můžeme zpětně podívat, jak by se jim vedlo v minulosti. Tři různé strategie testoval CFA Institut. Jako první zkoumali návratnost investice do populárních firm a ty určili podle toho, jak hodnotná je jejich značka. Výsledek byl, že méně populární akcie byly výnosnější než ty populární. Jako druhou zkoumali strategii investování do firm, které mají velkou konkurenční výhodu. Jakýsi příkop, díky kterému mají výsadní postavení na trhu. Použili k tomu několik různých kritérií a dospěli k závěru, že akciové firmy s velkým příkopem měly historicky v průměru horší návratnost než firmy bez příkopu. Dále zkoumali investice do akciových firm s dobrou a špatnou pověstí. Stejně jako v předchozích případech, i zde to dopadlo přesně obráceně, než se dalo čekat. Firmy se špatnou pověstí byly historicky výnosnější. Další studie zkoumala obdivované a zavrhované společnosti a zjistila, že obdivované firmy mají v průměru horší návratnost než zavrhované a že růst popularity akcie v průměru způsobil, že byla do budoucna méně výnosná. Opět lze namítnout, že tyto studie měly špatně postavená kritéria a investiční strategie a že s lepšími strategiemi lze dosáhnout lepších výsledků a najít když už ne vítězné firmy, tak alespoň dobré firmy. Ani tento argument však neobstojí. Abychom zjistili, jak se obecně daří aktivním investorům, stačí se jen podívat na jejich výsledky. Všechny akciové fondy musí povinně zveřejňovat své výsledky a není nic jednoduššího, než porovnat je s příslušným benchmarkem. Tím je myšleno, že aktivní investory, kteří investují do velkých amerických akciových firm, porovnáváme s indexem SP 500 na velké americké firmy. Manažery vybírající malé akcie porovnáváme s indexem na malé akcie a profesionáli hledající dobré akcie v Evropě nebo třeba v Jižní Koreji porovnáváme prostě s průměrnými výsledky akciových trhů v Evropě a Jižní Koreji. Přesně tuhle studii provádí každoročně Spiva a jejich výsledky jsou rok od roku velice podobné. Už 20 let potvrzují smutný fakt, a to, že profesionální investoři většinou nedokáží dlouhodobě porážet své benchmarky, čili nedokáží nalézat vítězné akcie a vyhýbat se těm špatným. Když se podíváme na už zmíněné velké americké akcie, tak v horizontu 15 let nedokázalo index S&P 500 po započítání poplatků porazit skoro 88% profesionálních investorů. V Evropě je to ještě horší. Za indexem SP Europe 350 zaostalo 92,3 všech fondů. V ostatních zemích a trzích je to podobné. V Japonsku mělo 85 fondů horší výsledek a v Kanadě to bylo dokonce jen 96,6 Úspěšných fondů bylo tedy velice málo. Výsledky profesionálních investorů a fondů, kteří se snaží vybírat vítězné akcie, jsou dlouhodobě katastrofální a to na základě celé řady metrik. Nejenom na základě výnosů, ale i na základě rizika, které svým investorům přinášejí. A řeč je opravdu o profesionálech, kteří tomu věnují maximum svého času. Mají to vystudované, mají hromadu zkušeností, přístup k Bloomberg terminálu, obchodují skrze optické kabely napojené přímo na burzu a mají k dispozici nejlepší analýzy. Na základě dostupných informací je tedy zřejmé, že vybírat vítězné akcie a vyhnout se těm špatným je mnohem těžší, než se zdá. A to i s maximální pečlivostí, protože se to dlouhodobě nedaří, kromě pár výjimek, skoro nikomu. Nabízí se investovat do vítězných fondů, dát peníze úspěšným manažerům, kteří trh dlouhodobě porážejí. A samozřejmě i tuhle možnost někdo proskoumal. Konkrétně tento výzkum provedla firma Morningstar, která analyzuje a hodnotí tisíce různých fondů. Výsledek? Vítězné fondy, které měly výborné výsledky v jednom období mají typicky velice špatné výsledky v dalším období. Skvělé investiční výsledky v minulosti se tedy většinou nepřenášejí do budoucnosti a kdo vybere fond na základě výborných minulých výsledků, bude nejspíše velice nepříjemně překvapený výsledky budoucími. Když to navážu na počáteční Besenbindrovy studie a studii od JP Morgan, člověk může mít štěstí a narazit ze začátku na vítěznou akcí. Ale čím déle bude vybírat z podmnožiny všech akcí, tím větší šanci má, že se netrefí a vybere špatně, protože čistě statisticky měla většina akcí špatné výsledky. Vyzobávání jednotlivých akcí tak povede ke zhoršování výsledků. Je to jako losování z pytlíku, kde máte jeden červený vítězný balonek na 99 bílých nevítězných. Naivní investor si může myslet, že pohmatu pozná správnou barvu a dokáže vytáhat jen červené balonky, zvláště když se mu hned ze začátku poštěstí a jeden červený vytáhne. Ale je to samozřejmě jen o náhodě. A tím přecházíme do třetí, závěrečné části. Na základě dosavadního poznání je velice nepravděpodobné, že vybírání individuálních akcí jedno jak pečlivě nepovede typicky k dobrým výsledkům. A to jsem probral jen pár studií z mnoha. Důkazuje mnohem více. Jak tedy na základě toho, co víme investovat do akcí, abychom dlouhodobě dosáhli co nejlepšího investičního výsledku? Je to prosté. Nebudeme hledat vítězné akcie ani se vyhýbat těm nevýnosným. Nikdo totiž nedokáže dopředu spolehlivě určit, která akcie bude ta vítězná a která ta špatná. Prostě si koupíme všechny akcie. Víme totiž, že všechny akciové trhy dohromady jsou díky těm vítězným velice výnosné. Držet ty špatné nám nevadí, protože vítězové je svou návratností vysoce překonávají. Nakoupit všechny akcie je jediný spolehlivý způsob, jak se pojistit, že vítěze nemineme. Zároveň je to i velice snadný způsob. Nakoupit všechny akcie je totiž jednodušší, než se zdá. Stačí koupit jednu akci globálního ETF, které obsahuje stovky až tisíce akcí ze všech zemí a všech odvětví podnikání. Akcie v takovém ETF se navíc časem sami obměňují. Neúspěšné akcie vypadávají a přicházejí nové, úspěšnější. Tím je vyřešený i problém s tím, že většina akcí má velice krátkou životnost. Do globálního ETF můžete investovat bez transakčního poplatku třeba u Broukra XTB. A díky jejich investičním plánům to lze dělat plně automaticky a nemusíte se tedy po počátečním nastavení o nic starat. Účet u XTB si můžete otevřít přes odkaz pod videem. Dnešní epizoda byla výcucem několika předchozích. Pokud se chcete do jednotlivých studií ponořit hlouběji a mít více času na vztřebání všech informací, tak dole najdete odkazy na jednotlivé epizody. No a pokud vám má videa pomáhají dělat lepší investiční rozhodnutí, budu rád, když mě podpoříte skrze členskou sekci stovkou měsíčně. Za odměnu dostanete bonusová videa navíc, dřívejší přístup k novým videím a pravidelné updatey mého portfolia. Do členské sekce se můžete přidat přes odkaz pod videem. Není těch odkazů pod videem už nějak moc? Případně mi na brambory můžete přispět přes QR kód. Díky za sledování a podporu, uvidíme se v příští epizodě a pamatujte, kdo umí hospodařit s penězi, ten prožije bohatší život. Bye bye.